Co by si udělal s těma 22 milionama korun, kdyby se vyhrál? Já bych jeden míš dětskému domu v Litoměřice. OK, hodně ústý, to je hezký, to je hezký. Koupil si Já bych si koupil ten Mercedes. Zdravím vás všechny, já se jmenuji Johnny MK a právě se nacházíme u trezoru, ve kterém je 22 milionů korun. Tenhle ten trezor jsem dal Kazma v rámci jeho soutěže o 22 milionů korun v návaznosti na jeho film One Man Show The Movie. My jsme se na tomhle místě dneska ptali kolem jdoucích, co by udělali s výhrou 22 milionů korun. Je to zajímavá otázka a byly i zajímavé odpovědi. Určitě budeme rádi, když budete celý video sledovat od začátku až do konce. Taky děkujeme všem odběratelům z herohero.co/JohnnyMK. Tady je máte na obrazovce, máte první odkaz v popisku, takže budeme rádi, když se přihlásíte k odběru a můžeme jít na video. Let's go! Tady lidi na ulici, kdyby vyhrál těch 22 milionů, co by s tím udělali? Já asi, určitě bych to do něčeho investoval. OK. Do nějakého biznisu, protože za mě utrácet peníze je blbost prostě. Okay. Otočit co nejvíc peněz z toho. Kluci, chci se ptat na otázku, kdybyste vyhrál těch... Byli? A kdybyste vyhrál těch... Kdybyste vyhrál těch 22 milionů, co byste s nima udělali? Začni. Tak, určitě bych něco dal mámě a za zbytek bych šetřil do budoucna. OK, OK, co ty? Já bych si koupil ten Mercedes. Nevím, odsaď bych šel za Mercedesem. A zbyt rýdu a mám mě tátovi asi a bráchovi. A byl jsi na filmu nebo ne? Byl jsem tam. A už jsi vyzkoušel kartu? Štěstí, jestli funguje? Ještě ne, čekám si na tu správnou příležitost. OK, OK, tak díky moc a užívej. To jsou frajeři, to je dobrý, dobrý. A jak se vám líbil film? Kolik? Od 1 do 10? Hodnoťte od 1 do 10. 11. 11? Bomba. 20 z 10. Nice, topovka, topovka. Díky moc. Hele, borci, ty vole, kluci by si koupili Mercedesa, investovali by to do budoucnosti a koupili by si barák. Napište nám do komentářů, co byste s těma prachama udělali vy. Můžeš si udělat s tobou fotku? Hele, můžeš si udělat fotku, když mi řekneš do videa. Co bys si udělal s 22 milionama korun, kdyby si vyhrál? Daroval bych jsem rodičům a pak bych si něco koupil. OK, to je frér. Koupil bys si z V-Bucksy? Jo. Já bych si koupil Robuxy. To je frér. Hraješ Fortnite? Jo. Tak hraj dál a buď hodnej na rodiče. Let's go. Můžem dát fotku, pojď pěst. Máš tam kámo, užívej, hele, díky. Čus, čus. Mám velmi důležitou otázku na teba právě. Prečo máš také velmi červené boty? Já jsem tyto boty dostal jako dárek, takže jsem se to nevybíral. OK, super. A keby jsi si koupil boty, keby jsi toto vyhrál? Jsi si na to koupil prostě, může to být boty. Jsi koupil za ten milion dolarů. Jo. Chci se tě zeptat, co by si udělal s těma 22 milionama korun, kdyby se vyhrál? Dělal bych si lepší život. A byl jsi na filmu v kině už? Ještě ne. Nebyl? Ne. Asi barák bychom si koupili. Barák a auto. A co boty? Boty, nevím jaké. Ty bys si nechal, že jo? Boty. A já bych potřeboval boty, ale ne, podle na moje, aha. Please help me. Super, díky. A ptáme se lidi na to, co by udělali s tou výhrou 22 milionů korun. Začni. No tak já bych si asi koupil dům, nebo snažil bych se koupit si dům, asi někde za Prahou nebo něco takového. Takže tvůj se nedům. Jo. By si urobil s penězmi, keby si vyhrál týchto milion dolarů. Já? Mercedes. Mercedes? By si koupil Mercedes? Jeden? Alebo 10? Nevím, klidně 30. Super, super, děkuji. Já bych zaplatil mámě všechny dluhy, hypotéky a tak, pak bych si koupil oblečení jak svině. To je frér, hezký kámo, hezký big up. Yes. Tak jo, borci, díky, a byli jste už na tom filmu v kině? Teď jsme tam byli, no. A máte výherní kartičku? To můžeme zkusit, že jo. To můžeme zkoušet. Byli jste v kině na One Man Show The Movie? Byli. Byli? A používali jste už tu kartičku, zkoušeli jste to, jestli jste měli výherní? Zkoušeli. A byla výherní? Nebyla. A kdybyste vyhráli těch 22 milionů korun, co byste s těma udělali, s těma 22 milionama korun? Půjdeme postupně. Borci, vidíme, že tu máte zbraň. Co budete s tou zbraňou robiť, halo? Dneska večer vyloupíme trezor. Počkejte, to je nějaká výruška, to co nemá. Už to připravujem dlouho, ale dneska večer. Zamíš na to, jak bys to urobil, povedz. Střílíme to na... A fakt si myslíš, že tam jsou reálné peníze, alebo? Ne, aspoň bych byl slavnej. Počujte, a máte všetci kartu? Vyskúšali ste ju, alebo? Ne, ještě ne. To z vás ju má výhernu, povedzte. No já nevím, tak určitě bych něco dal svý rodině a zbytek bych investoval asi. Asi bydlení. Bydlení? Nějaký zařídila, no a asi tu rodinu nějak jako z něho vrátila zpátky. Jasně. Na těch let. Tady mám výhernou jasnou kameru. My nepotřebujeme kartu, my to vyloupíme dneska. A jo, ok, proč se pýtám, že oni to vyloupí, ale super. Co byste urobili s těmi penězmi, kdybyste měli v jednu z těchto, kolik to máš kart? 3 karty. Kdyby si měl jednu výhernu, co byste s nimi urobil? Netuším, měla bych na dovolenou. Vůbec ne, nějaký bydlení nebo něco? Jo, tak potom určitě, ale okay. Asi bych odletěla někam daleko. Určitě rodině, bydlení, dovolená.
Takže tak, taková klasika. Tak. Všichni to mají stejně. Užívat, jak se vám líbil film? Asi bych to dal jako rodičům nebo takhle, nebo jako do rodiny. 22 mega? Tak samozřejmě něco bych si nechal. A za kolko bys mohl koupit jednu tuto kartu? Co si myslíš, že jakou má hodnotu? Já nevím. Tak když není výherní, tak nula. Tak daj cenu. Každý jeden pokus, víš co? 50 korun. Nebo stovku, ať mám profit. Takže jednu za stovku bych vám prodal. Tak my si to rozmyslíme a ozveme se už skoro. Co si myslíš, že ty peníze jsou real nebo fake? Jo, já si myslím, že jsou real. Fakt? Len tak co si myslíš, že jsou na výstavišti 1 mega dolarů? Určitě. A co bys si s nimi urobila, kdyby si vyhrala? No, odletěla bych pryč. I hned, jak Kazma, že vraj? Jo. Jak se vám líbil film? Od 1 do 10. 10, no, 9, 10. A šli byste na to znova do kina? Asi jo. Kvůli indicím. Okay. No. Tak děkuji za rozhovor a užijte večer. Díky moc. Hele, jsme tady u Trezoru, kde je 22 milionů korun. Byli jste na One Man Show Dubu Mí v kině? Já ještě ne. Já jo. A plánuješ jít? Jo, jsem někde jo. Co byste udělali, kdybyste těch 22 milionů korun vyhráli? Začni ty. Čau tě, borci, můžem se vás opýtat? Co robíte tu s tím papírem? Já tady zkouším... Snaží být strašný Sherlock Holmes. Jo, já jsem zkoušel teďka si najít souřadnice jako tady toho placeu. Vydělit to dvěma, ale moc se nefunguje. Co? Já, no prostě... Ty jsi koupil aj zošit prostě na tyto, na šifry? Jo, prostě do hračkářství utratil pádil za to. Ale než to tak jako hrotí, mě to jenom fakt zajímá. Ale jakože nevyšlo nám to, počkej, jo. Už! Ty jsi play blázen, ty vole, to je dobrý. Jo, já jsem, no tak jsem to zkusil, ale jako nevyšlo to. A co si myslíš, kdybys to vyhrál, co bys si urobil prvé? Ty asi bys si koupil barák, auto a ty nevím no, žil bych si životem no. Okej, a ty? Já vůbec nevím, já bych to si koupil asi tady v Praze nějaký byty. A ty bych pronajímal, aby mi to trošku vynášelo a užíval bych si těch peněz, no. Zajímavý. A kolik máme, kuci? Letěl bych do Amsterdamu. Ale hovno vole, dám půlku. Já dám jako půlku a pak letěl do Amsterdamu. Okej. A co a... Amsterdamu? To je tajný. To je tajný, každý ví, co tam děje. Ne, jo? ne, teďka je tam takový taneční kemp, tak jsem se tam chtěl podívat. A jeden obchod s takýmto, no. Jo, tam se, taky... tam se kupují tyto šunky a takto. Yes, přesně tak. Dobre, okay. Přesně tak. A jak si myslíš, že ta karta vyzerá, ta výherna? A kolik máme, kuci? 20. Tobě? 16. Ty bylo nice, kámo, 16 letech takový mindset. Topovka, a od 1 do 10, jak se vám film líbil, teda spíš na tebe? Výborný, mně se to fakt líbilo. Jo, kolik bys tomu dal od 1 do 10? 9,5 nebo 10. Nice, topovka. Dobrý, tak jo, díky moc, kusy za rozhovor, užijte večer, ahoj. Čau. Ty vole, je... Abys to nemusel luštit, chápeš? Podle mě úplně stejně, jenom ti to tam ukáže, že hej, vyhrál si. A víš o tom, že já mám červenou kartu? Fakt. Fakt, ale nemám ji při sebe právě. Já taky jsem dostal červenou kartu, když jsem dal Brexit týpkovi v zápasu. Super, díky, zborci. Tak nech to jde a doufám, že to vyhráš. Gratulujem ti, už dopredu. díky. My se pořád nacházíme u Trezoru, je jedna ráno, chtěli jsme zjistit, co se tu děje o půlnoci, protože v řádu bylo napsáno, že otevírací doba je od 6 do půlnoci, tím pádem o půlnoci jsme čekali, že se tady bude něco dít, nevím, bude se to nějak zavírat, budou se skrývat ty peníze, cokoliv, nic se neděje, zjistili jsme dokonce, že prej je to tady otevření 24/7, takže kdybyste náhodou přijeli z nějaký větší dálky nebo sem, nebo to tady navštívili ráno, tak je to tady pořád otevřený, můžete se mít, pojďte kamero za mnou. My jsme se zeptali pár lidí, co by dělali s výhrou 22 milionů korun a teďkon je to na mě, aby jsem vám já odpověděl, co by jsem s těma penězma dělal, kdyby jsem je vyhrál. My jsme nad tím přemýšleli s klukama společně v týmu a rozhodli jsme se, nebo my bychom určitě s těma penězma vynaložili tím způsobem, že bychom investovali do našich videí, aby jsme mohli natáčet pro vás lepší videa, investovali bychom do tvorby, něco bychom určitě darovali i rodině za to, že na nás byli celý život tak hodný samozřejmě. Jo! Taky bychom se určitě podělili s někým, kdo to potřebuje, protože 22 milionů korun je dost peněz, není to málo, je to 1 milionu dolarů, dámy a pánové, a je to neuvěřitelný. Napište mi vy do komentářů, co byste udělali s výhrou 22 milionů korun, pište do komentářů, klidně se tam brutálně rozepište a pro další videa z toho místa nebo z Monumentu dejte odběr. Díky moc a čus.